Nikdo koruna, to hrát nebudu, to korun je málo. Ty to na málem porantalo na píče, když to přečetl. Počkej, Galen Scott, vole, to byl ček. Ještě jeden tady já někde. Ještě někde je tady česká chcánka. Má vylez, vole, buzíčku, no se snad bojíš? Je tam náhoda. Cíl zaměřen. Ty pičo, jako ten dostal jako trochu jiný bolid, no. 1v2 od Boostbanda, GG. Ty už fajtíš, nebo co? Minus 30. Utoč, utoč se. Já spadnu prostě ze střechy. Mě to rozhodí. A ten druhý mu nejde pomoc, nebo co? Tak už je mrtvý, vole, do píče, ten krepl. A ještě jeden tady je. Tady byl, pod těma schodama, vole. Jo, je to baráku u nich. To byl můj kill. To byl můj kill. Mimo, vole. Cigánská píčo. Vrať tam, kurva. Trefa! Knok. Kamo, knok plus elim. 6k XP. Knok plus elim. U mě... Knok. Jaký cigán to řekl? Ty pičo, 1000 goldů, to jsi posral, ne? Mě přeješ, že zvětšili ty goldy, vole, jak to zdražili. To musí, vole, do piče. Ty vole, forecast, let's go. Já mám tady hry. Aha, ok. Dobrý. 40 FPS. Ale... Hej, píli plumber, vole, Boostbanda. Jdeš píču a fajti. Jdeme fajtu. Kde je, vole? Jo, ho může u tebe. No, u mě, vole, ty jsi na kusnost, supera. Můžeš ho zabít? Pozor, to bylo close. To je nejlepší, vole. Dělej ušáčku do Envilu, rychle. Kolik je tady klíče, vole? Kamo, co děláš? Kamo, mě pare FPSka na 20. Tak mi blouváš, jo, teďka na 20. Ty piče, jak rychlej box, ne? Já nemám tvoji kartu. Kamo. Piče, leží. Ne, ty buď ven nepřeju prostě smrt, vole. Jako, kde teďka to myslíš? Ten tě dole 6 splashů dalších. Děláš ty pičo. Kurva. To
To nesíhám, vole. To nebo já tě rebootnu jindat. Leď tam, leď tam. Tady já tam poletím, vole, piča. Leď tam, víš kde to je, ne? Ne, nevím. Já tě marknu, počkej. Tady je. Já to nepustím, protože nejsem retard, jo? 110 tam po tebou. Kamo, já jsem tak do piči nad, to je legit insane. Jak jsem se zlepšil. To je legit insane, ale jak jsem se zlepšil prostě. No jako to je extrémně insane, vole. Mám prostě do piči tady nedá stavět, vole, ty vymrdej se prostě. Let me kill you. Oh my god. Officer, I can breathe. Spíču. To jsem nepochopil, ani to nechci vysvětlovat. Jste viděl jeden meme na druhém monitoru, jsem tomu zasmál. Can't breathe, waiting for the exile. To je Juice WRLD, co? Officer. Spíču. Resneš. Resno. Tak neresneš to píče, retarde. Sjena na poprvý. Officer. No, bim, bim. Měl healy? A tady vidím. Dobrý, mám splashek, můžeš za mnou? Na. Ano, nahoru. Dobrý, jsem u tebe. Dělej, pojď. Big Jeffy. Jsem ready jít zpět do akce. Jeden je na kopci, jeden je dole. Situace, vole, dva před náma. Uzer, pojď se splasha? Jaký, já můžu. O, nevím, jako jeden, no, ale to je dobu. Tam oni úplně vymrnali v prdě, ale jsou. Cíl zaměřen. Kamo. Potřebujeme se dostat na ten high wheel, tak. Na okay. Ne, nepotřebujeme, tam nemáš zónu. Dobrý. Tam není zóna. Pojď to hrát tak, jak já řeknu. Teď jsem in-game leader a pojď za mnou. Já nevidím. Čekej tu, čekej tu. Nesáš, píča, tě nevidím. Čekej tu, čekej tu. Žádnej pohyb, žádnej pohyb. Schov se, nevydávej žádnej pohyb. Okay, no. Za 15 sekund, vole, máte poptáka, cigáni. Když třeba jste ready, jo? Neskač, neskač, neskač. Dvě dva před náma, dvě dva pod něma, jo? Teda jedno dva před náma, jedno dva pod něma. Když třeba jsem odhalen, utajení. Ale mě nedostal, pojď rozstřílej, dělej, chvíle je. Ty pičo, oba, to bylo, co bylo na... Mayday! Změna plánu. Beru si všechny killy pro sebe. Victory Royale.